jo? Taky, výborný. Počkej, co? Jo, mám. Jo? Ne, aby se zahrál, víš, potom ve výsledku. Jo, ale tak aspoň máme něco do úvodu. Východní skupina Národní ligy se dostane na přetřes v tomto díle florbalového podcastu Beci hrají a postará se o to trojice. Lukáš Gregor, čau. Nazdar pánové, zdravím fanoušky a přeji všem úspěšný rok 2026 nejen s florbalem. Výborně, díky. A Patrik Procházka je tady také. Ahoj. Ahoj, zdravím vás kluci, Piggy, Gregy. Jsem rád, že jsme se zhledali, možná trochu těžší po svátkách, ale snad u toho trošku zhubnem tady teďka. Jo. No, já už jsem se vrátil zase zpátky do florbalového procesu, takže ten první náraz byl dost jako tvrdý, ale to sem teď nepatří. A abych dotáhl tu trojici, tak vás všechny vítám i já, tedy Lukáš, Ivánek. A děkujeme Českému florbalu tradičně za to, že můžeme spolupracovat na tomhletom podcastu. Tak, jak jsem avizoval hnedka v úvodu, podíváme se na Národní ligu a zajímat nás budou zejména 3 týmy. Blansko, Troopers a brněnští Horneti. My jsme se tady s Lukem Gregorem před začátkem bavili, jestli dneska budeme zlí, nebo budeme hodní, nebo budeme trošku solit, a tak jsme se shodli, že skončíme u toho průměru, že budeme trošku solit jenom tak jako. A začneme rovnou u Blanska. Kluky bychom rádi chválili, ale při pohledu na tvrdá data, na tabulku, těch příležitostí tam příliš není. Blansku se letošní sezóna v národce nedaří, řekl bych, snad nebudu moc přísný, když řeknu, že je velmi bídná. 12. místo uzavírají celou soutěž po 16 zápasech, pouhých 6 bodů. Blansko bude revír Lukáše Gregora především, a na něj teda míří můj první dotaz. Loni, kdy si tam ty působil chvilku, nebo v závěru té soutěže si tam působil, tak loni vám uteklo nakonec playoff, byť jste se o něho pokoušeli, natahovali jste ty ruce do poslední chvilky, tak tehdy to nevyšlo. Letos je to bída, co se Atlasu Blansko týče, a je to jasný adept napadáka. Oh my god! I když budu hodně tvrdý takhle v úvodu. No, tak to jsi hodně tvrdý. Já doufám, že takhle. Určitě ta tabulka zatím není jako úplně jim to nepřeje. Určitě to bude playdown, to už je asi jako jasný. Tam už sice matematicky to možná ještě reálný jako já, to by se musel stát úplně jako haluze. Takže playdown to je asi jasný. Já myslím, že by to byla škoda, kdyby samozřejmě Blansko spadlo a i pro region, a i pro to město, protože samozřejmě to je navázaný spoustu dalších věcí, co jako to tak funguje obecně. Ale jako kluci to nevzali dobře, no. Potom, co jsme to vlastně oni zachránili v posledním zápase, tak jsem trošku doufal, že si to tam jako, že si toho budou jako víc vážit, že prostě od začátku nastoupí letní příprava a budou do toho šlapat, chodit na tréninky, bude to jako vypadat. A tak jako co máme zprávy, tak úplně to z začátku tak nebylo, no. A potom ty výsledky si myslím, že tak vypadají. Takže já mám kluky rád, je to skvělá parta lidí, ale takhle jim musím trošku jako naložit. Co je pozitivní, tak si myslím, že ty poslední zápasy už trošku vypadají, že se jako to zvedá, nějak trénink je lepší a i ty výsledky už jsou vyrovnanější, už jsou to třeba prohry o gól, takže takový smolný v posledních minutách, tam bylo několik zápasů, takže to má, doufejme, vzestupnou tendenci, ale tím, jak jako ten začátek roku hodně prospali, nebo začátek té sezóny, a tím přístupem, tak těžký, no. Takže playdown asi jasný a uvidíme, co se tam stane, no. Uh-huh. Paťo, jak to vidíš ty? Já vím, že Blansko je Lukeho manšaft v tomhletom případě, ale věříš tam v nějaký zvrat, řekněme, lepší? Tak jestli teďka v té druhé polovině zaberou, tak se můžou nachystat na to playdown, jako proč ne, no. Táhnou teďka nějakou, co to je, 3., 4. sezóna, vlastně v té národce od postupu. Jako jak říkal Gregy, nezačali vůbec dobře. Mají teda extrémní výhodu fanoušku, jako fanoušci jdou s něma, takže je to takový 6. hráč doma. Úplně to asi nepotvrzují, tak jak zmiňoval Gregy. Já bych možná vytípl nějak, jak mám Blansko vlastně spojené, nebo jak ho vnímám, jo, jde to vidět i na statistikách. Myslím si, že trošku nějaká jako nedisciplína toho týmu
Dobře, Luke zmínil teda nějakou přípravu, ale myslím i nedisciplína v té hře. Jsou jeden z nejtrestanějších týmů vlastně v té soutěži. Vlastně 2minutových trestů tam mají taky spoustu. Jo, patří do top 4 2minutových trestech. Tresty celkově úplně nejvyšší trestné minuty, ten součet. Takže jakoby dobře, nemusí mít třeba zápornou statistiku, třeba ty oslabení zvládají dobře, ale ono v těch zápasech to určitě jim ty síly můžou scházet, jo? Když tam hraje 4-5 oslabení za zápas, vymýšlím si, nedíval jsem se konkrétně na ty zápasy, tak potom ty síly můžou scházet právě, jak zmínil Luke, právě v těch závěrech zápasů, takže si myslím, že když bych měl jako jednu věc, jeden aspekt trošku vzít z celého toho balíku, tak vlastně myslím si, že pokud se trochu zaměří na ty trestné minuty, 2minutové tresty, oslabení, tak na tu disciplínu obecně, tak můžou zase pozbírat více bodů a hlavně víme, že playdown, playoff, samozřejmě tady ty speciální formace, přesilovky, oslabení rozhodují takové zápasy. Mm-hmm. Luke, souhlasíš s tím? Disciplína bude jedna z věcí, nebo jednou z věcí, na které je potřeba zapracovat. A druhý můj dotaz, hnedka ti dám slovo, jestli se nepletu, tam se zmínil i trenér v té letošní sezóně, nebo člověk, který to měl takhle pod sebou nastavený. Je to tak? Říkám to dobře? Jo, odpovím na tu první otázku. Určitě kluci někteří jsou tam trošku horký hlavy, to asi není nic jako tajného. Takže občas to ty minuty naskáčou, ono to jako je v podstatě, myslím, že i ty předchozí ročníky, někteří kluci jsou tam takový jako víc bojovní, řekněme, ale souhlasím s tím, že samozřejmě potom v těch zápasech v tom playdown prostě každá jako přesilovka a oslabení jako může rozhodovat ty zápasy a stojí to sil, když potom třeba stahuješ na 2 liney třeba nebo na pár lidí, abys tomu dal tu kvalitu, tak to může samozřejmě rozhodovat. Takže s tím souhlasím. Co se týká trenéra, víceméně jo, on to tam převzal Vojta Fedra, který vlastně x let hrával, důležitý hráč pro Blansko, ale bohužel z nějakých zdravotních důvodů to aktuálně není na plac. Ke konci sezóny vlastně už nějakým způsobem fungoval té loňské jako na té střídačce a teď si to jako přebral a obecně tam jsou takové jako změny teďka v tom Blansku, trošku se to nastavuje znova, takže já doufám, že to třeba zvládnou a bude se blízkat na lepší časy. No. Samozřejmě chybí tam prostě klíčoví hráči. Jo. Bavili jsme se tady minule, nebo kdy o Lukášovi Kučerovi, tak jsem si dělal srandu, že ten si šel vydělat peníze do Bulldogu místo, aby zachránil své Blansko, ale já mu to přeju, my jsme se tam bavili, takže to je v pohodě, ale jo, možná tam chybí nějací jako zkušenější bodový víc hráči, jo, je to takový bojovný tým, došlo tam pár kluků teďka zase třeba, co nehraje jenom z hat-tricku a podobně, ale chybí tam trošku nějaký styčný důstojník, mám pocit. No. Mm-hmm. Když už zmiňuješ toho Lukáše Kučeru, já jsem se na něj chtěl zeptat, byla tam vůbec nějaká varianta, nějaká šance, že by se po návratu z té jedné nižších soutěží ve Finsku objevil v dresu Atlasu a nikoliv u brněnských Bulldogů? Já myslím, asi, jako já budu upřímný, asi to není nic tajného. Nějaká varianta si myslím, že byla, protože Lukáš byl i v kontaktu se mnou, jsme jako spolu hodně v kontaktu, bavili jsme se co a jak. A nějakým způsobem i já jsem mu řekl a doporučil, nebo můj názor byl takový, že když má tu možnost jít do Bulldogu, protože si myslím, že si zahraje, může to vyhrát to pro někoho a tak dále. A nějak jsem naznal, že ti kluci v tom Blansku to musí taky zvládnout sami. Jo? Že to není o tom vždycky, že přijde 2 kluci a když se tam z toho zblázňou, něco ti zachrání a jdeš jako odznovat tu sezonu. Jo? To si myslím, že není dlouhodobě udržitelný, takže loni se to zvládlo, ale letos ten tým musí ukázat, že to zvládne i bez prostě mě případně, nebo Lukáše, nebo jiných těch hráčů, kteří to dlouhý roky táhli. A i ten Vojta Fedra vlastně taky klíčový hráč. Ale prostě musí to převzít ti mladší, ti, co prostě předtím byli, řeknu třeba druhá lajna, tak prostě jsou teďka první, ale musí to prostě zvládnout, ukázat, že na to mají a udělat to pro to město a pro ty fanoušky, jak říkal Paťa, ti kluci fanoušci jsou skvělí, na to hrozně rád vzpomínám, byl to jako fakt 6. hráč a super zážitek a doporučuji to jako každému mít takový jako fanoušky, který jedou i na výjezd jako ven a je to jako super, takže já jim to hrozně přeju a doufám, jako, že to zvládnou, no, ale musí makat a pracovat poctivě, no.
Jo, já doufám, že se nám sem podaří pozvat někoho z Blanska. Já jsem to zkoušel, nebyl jsem úplně až tak jako vytrvalý, to zase jako říkám na rovinu, ale nepodařilo se mi, je tam kluky, kon, podařilo se mi kontaktovat, ale nedostal jsem se k tomu konkrétnímu člověku, kterého jsem potřeboval. Tak doufám, že tohleto ještě napravíme, ať nám dá trošku nahlédnout přímo i do kabiny. Aspoň z toho, co nám bude moci říct. Nicméně ty si nedostal ještě laso a telefon ti nezazvonil, aby si šel pomoct Blansku? Jako takhle oficiálně jsem nedostal samozřejmě nic. Já jsem říkám, s Lukášem jsme se nějak bavili, než se vracel vlastně z Finska a myslím si, že jako klukům nějak i tohle předal. Já s klukama jsem v nějakým kontaktu, takže jsem jim psal i prostě po nějakých těch prvních prohrách, že hele, takhle to nejde, prostě stál nás to síly loni, bylo to náročný, tak pojďme zabrat, pojďte to zlepšit, takže jako já je podporuji, sleduje pravidelně, fandím jim, ale vyloženě, že bych jako jsme se bavili, že pojď to, tak to ne. Ale asi nevím, asi bych ani nešel. Myslím si, že fakt už jsem nastavený teďka, že musí to zvládnout sami. Jo, Mě by to těšilo samozřejmě být ten hrdina, ale už stačilo. Jasně, takže zůstáváš v aligátorech, pokud to platí. My jsme se tady o tom bavili před začátkem. V sobotu 17.1., tedy o 3 dny dříve, než nahráváme ten díl, tak Blansko prohrálo pouze o 1 gól s lídrem celé té tabulky a se Zlínem. Se zlínskými Lions prohráli 5-6. To je možná jeden z těch impulzů, kdy trošku věříš, Luke, že by to mohlo být jako pozitivnější v té nejbližší době, že tam je nějaký jako náznak toho, že by ta naděje mohla být lepší na ten závěr. Paťo, dotaz na tebe. Souhlasíš s tím, že by tohle to mohlo být jedna z těch ukázek, že Blansko opravdu jako není ještě ztracené, že ještě není úplně na místě ho odepsat a počítat s ním jako... Jo, tak určitě, samozřejmě Zlín, no, co říct ke Zlínu, tak jako mohl to podcenit ten zápas, je po svátcích a tak dále, ale i tak jsou to, byť jako za 0 bodů, tak jako vyhlídka do dalších víkendů, proto Blansku určitě jako skvělá věc, protože Zlín, já už to predikuju dlouho, Zlín jako dlouho, no, 2 sezóny, to říkám, 2 sezóny, že Zlín se vymění jako s Otrokovicema v první lize a pokud Blansko s nima hrálo takhle vyrovnaný zápas, tak opravdu může teďka skutečně vyhrávat, no ale nesmí samozřejmě polevit a naopak přidat, takže je to na nich, jako vždycky je to jako samozřejmě soutěž, jak říkám, se vyhrává na začátku, ale teďka vlastně v podstatě začátek, řekněme, nějaké druhé půlky, byť když se chystáš na playdown, tak je to sakra dlouhé, vlastně to je v podstatě skoro dalšího půl roku, kdy se tam můžeš plácat, ale jako určitě můžou, no, otázka, každý musí začít do sebe a co pro to udělat a co pro to dělají, no, to samozřejmě vědí oni sami, ale určitě dobrý start, jakoby vyrovnaný zápas se Zlínem, to určitě jim pomůže, no. Mm-hmm. Hele, tak jak jsem byl trošku možná tvrdší s tím úvodním dotazem na Blansko, tak to uzavřu tu část týkající se Atlasu, že jim samozřejmě držíme palce, ať se jim to podaří zachránit bez nějakých jako velkých nervů, byť asi všichni rozumíme tomu, že ta situace asi ani jako v hlavách nebude úplně růžová, když ten odstup v té tabulce od těch týmů nad nima je trošku větší, ale uvidíme. Luke, závěrečné slovo k Blansku. Máš prostor, anebo se posuneme k dalšímu týmu? Nechám na tobě. Já jenom, ať to kluci zvládnou, že jim to samozřejmě přejeme, je to důležité pro ten kraj, určitě udržet ty soutěže, ty vysoké soutěže tady a prostě makají, no. Není to ztracený, bude to bolet, bude to, ale jestli mají teďka největší šanci všichni tam ukázat, prostě jestli opravdu to chcou hrát a chcou tu soutěž tam mít. Není to ztracený, ale musí prostě zamakat, no. Bude to bolet, ale držím palce určitě. Držíme všichni, pozdrav do Blanska, kluci, ať se vám to vydaří. Tak, posuneme se trošku do veselějších vod Národní ligy, té východní skupiny. Posuneme se ne k Hornetům, ty si necháme až na závěr, půjdeme k Paťo, v uvozovkách tvým Trooperům. V tuhleto chvilku, kdy my nahráváme 4. místo, 30 bodů po 15 zápasech, snad mě nezradili zápisky. Když jsem se díval pro srovnání jenom s tou minulou sezónou, tak oni tak cca drží ty loňské pozice
Ale je tam z tvýho pohledu síla na to poprat se možná i o první ligu? No, tak to je otázka, tak samozřejmě Troopers, tam je to v podstatě všechno jako z mého pohledu nachystané na první ligu. Už dlouhodobě, už vlastně v podstatě podruhé nějak obměnili kádr, za nějakou dobu, co tak jako je sledujem pod drobnohledem, buď jako soupeři jsme byli, nebo takhle, když se o tom bavíme v podcastech. Hala v Moravanech samozřejmě už je sfinišovaná, už je to nachystané na start sezóny 2026-27. To znamená, že myslím si, že by se jim to hodilo udělat jako postup do první ligy, ale samozřejmě k tomu vedou mílové kroky. Takže to playoff, mně se líbí Troopers obecně, tam koncepční práce dlouhodobá, řeknu 85% odchovanci, samozřejmě velmi mladý tým, mají celkově i co se týče nějakých individuálních statistik, pěkně to rozprostřené, vidí, jako se nezdá, že tam někteří hráči mají 8-9 bodů, 5 bodů, ale je to, když to přeženo, rozděleno do 15 hráčů, což může jako hrát roli v playoff, zároveň předpokládáme, že teda do toho playoff jako postoupí, protože tam je vlastně pod nimi je velká propast, 7 bodů, říkám velká, 7 bodů, jo, dokonce je nějakých, řekněme dokonce je tam kolik, 9 zápasů, tak je to už dostatečný náskok na to playoff. Teďka otázka, jestli půjdou z 3., ze 4. místa, může hrát roli, nemusí při výběru potom toho týmu, který získají na start do playoff, ale samozřejmě potom, jestli se bavíme už o předbíháme nějakém semíčku, jo, samozřejmě Zlín, Náchod, nevím, může tam přijít Pelhřimov, klidně Přerov může překvapit, nevíme, ale samozřejmě může tam hrát roli to, jak ten tým je ještě neskušený a velmi mladý. Jo, to může hrát v playoff jako velkou roli, ale zároveň věřím tomu, že se dokážou jako nejlíp z těch týmů jako připravit na to playoff naopak. Jo, protože hodně Zlín spoléhá na tu kvalitu, nějakou individuální haša a tak a Náchod samozřejmě dlouhodobě na špici národky nebo vždycky se dostal do jedničky, pak nějak spadl po 2 sezonách. Jo, v Třínci se blbě hraje, jo, a my specifický povrch, fanoušci, jede se daleko, takže jim nechci říct, že Náchod je blíž, ale v podstatě bude to jako pro ně složité, ale můžou se velmi jako nejlíp připravit na to playoff, takže potom tam budou rozhodovat všechny ty aspekty, které jsem zmínil. Takže sám to budu jako dost sledovat, hodně mě to zajímá vlastně, no, i Troopers a takhle, i hodně ten Zlín, protože to predikuju už delší dobu. Jo, Petr Jesky, jeden z těch lidí, který to tam má organizačně pod sebou nebo patří do toho týmu, který se tam o to stará, konec konců je i na soupisce, myslím si, že jako nejstarší hráč toho Ačka, ačkoliv myslím, jestli se nepletu, tak zasáhl pouze do 3 zápasů v té letošní sezóně, tak Petr Jesky byl už nějaký rok zpátky tady hostem v Becích a mluvil o tom, že oni tam mají nějakou jako dlouhodobou koncepci, dlouhodobou vizi a pak, když mě úplně ta paměť nešálí, tak ta první liga tam byla v těch cílech. Luké, postup pouze otázka času, i kdyby to nevyšlo letos, vidíš to tam tak, jak Paťa, dobře nastavené, nachystané, jenom udělat ten krok ve správný čas? Ty jo, já jako můžu potvrdit z nějakého jako předsezónních diskuzí, co jsem vedl, že určitě první liga je cíl. Jo, takže určitě tam jako mířilo i vzhledem té hale ke všemu. Vím, že nějakým způsobem chtěli ten tým jako právě, jak to říct, nějaký zkušenosti tam mají dotáhnout a podobně. A já jsem byl jako takový v očekávání, protože vlastně před tou sezónou jim odešla v podstatě celá první léna, což bylo 80% bodů jakoby minulé sezóně. Jo, kluci jako Peťa Voltner, Ondra Trávníček a podobně. Takže jsem byl jako v očekávání, jak to vlastně pojmou, jak to půjde a jsem jako asi milé překvapený. Jako já jsem věděl, že budu hrát jako ten vršek té tabulky, ale jsem jako milé překvapený, že tam prostě zase to doplnili o nějaký kluky, mají tam nějaký střídavky z Bulldogů, z Golíků,
A uvidíme, co to playoff, no. Já jsem taky na to moc zvědavý, jak to dopadne, jestli třeba, kdyby se potkali první, čtvrtý s tím Zlínem, jak to bude vypadat, protože si myslím, že ten Zlín je fakt jako o level výš ještě aktuálně s tím týmem, co tam má, tím, že tam se vrátili ty kluci právě z těch otroček, ten Kuba Haša a podobně, takže uvidíme, no, ale asi cíl mají první ligu, myslím si, že to tam jako míří, halu budou mít, dělají to tam asi dobře, jak říkala Paťa, odchovanci, takže jako já jim držím palce, ale uvidíme, no, jestli to bude letos stačit. Když použiju takový kliše, taková štika, trošku možná v té soutěže, i vzhledem jako k mládí toho kádru. Já jsem si díval nejproduktivnější hráč, Vojta Horák, 18 let teprve, ještě tam mají nějaké jako juniorské soutěže. Může být, co jako je zajímavé, že oni, když se na to podíváš, tak doma neprohráli ani jednou, a všechny zápasy, co statili, tak byly pouze venkovní zápasy, jo. Takže Tuřany nepříjemný, asi to tam jim to sedí. A je otázka, jo. Samozřejmě to může hrát roli, jestli budou z prvního na čtvrtý, kdyby jsme předvídali nějaký, jo, tak Zlín doma, tam se taky těžko hraje, tak to může taky hrát roli, tady je fakt jako to hřiště domácí, jak se říká, takže uvidíme. Jsem na to fakt zvědavej, určitě bych nadepisoval, věřím jim minimálně na semifinále určitě a pak uvidíme, no. Loni, jestli se nepletu, vyřadila Olomouc, je to tak, jestli jsem viděl v tom, tak necháme se překvapit, kam to dotáhnou Troupři tentokrát. Petr Woltner, velmi produktivní borec, ten myslím zrovna přestoupil do Olmiku, je to tak? Ano. Šel do Olomouce. Projevilo se to, Paťo, podle tebe nějak na té ofenzivní kvalitě u Trooperů? Je to poznat, jako zkrátka, že tam není? Že to není znát, to úplně nejde, ale zase asi nevznikla zase taková díra. No. Samozřejmě tu první lineu, myslím si, že teďka jako nějak tu půlku sezóny, když to řeknu, tak to nějak skládali. A tím, že prostě ti bodoví borci odešli, a ta první linea jako musí být ofenzivně ta nejlepší a samozřejmě to úplně asi neplatilo. A jako ano, v Tuřanech se jim hraje velmi dobře, malé hřiště, opticky ještě menší než je metráž, takže opravdu je to tam všechno jako hraje pro ně, ale no v podstatě, jestli se jim podařila složit teďka nějaká kvalitní první linea, na té to bude také stát, tak si myslím, že teďka už je to za něma, no. Jako nemyslím si, že teďka už by se ohlíželi zpět, kde je Woltner, kde je Trávníček, to si myslím, že oni už nedělají, takže možná, že teďka nebo předtím to tak bylo ze začátku sezóny, já myslím si, že teď už je to jinak, už se soustředí na sebe a jak jsem zmiňoval, no, tak jako. Ale obecně ta Národní liga, asi můžu říct, jako úplně v klidu, že ta národka jako šla nahoru. Víme prostě, že ty první 3 týmy dneska dlouhodobě, když se drží nahoře nebo když postoupí z té Národní ligy, tak nehrají prostě tušku jako v té první lize. Jo? Můžeme se podívat na Olomouc, můžeme se podívat i na Šumperk. Jo? Ty týmy zaslouženě postoupily, ukázali nějakou kvalitu v národce a vlastně dneska v té jedničce jsou důstojnými soupeři de facto jako pro všechny, takže vlastně i Troupři, no, otázka, kdyby se jim to povedlo, budou to mít těžké a museli by posílit, ale to už předbíháme. Jasně, dobře, pánové, děkuju k Trouprům. A dostaneme se k závěrečnému tématu toho dnešního dílu a to jsou brněnští Horneti, nováčci Národní ligy, kteří si to vybojovali. Oni mimochodem, když to připomenu, tak oni všechny ty jejich mužské týmy v té loňské sezóně se dostali o patro výš. Co se týká toho Ačka, tak tam z toho byla asi největší radost. Já jsem si dneska chvilku psal s Pavlem Bricknerem, s trenérem Ačka Hornetů. On připomněl ten náročný vstup do soutěže. Díval jsem se, oni prohráli jako nováčci ty první 4 zápasy. Podařilo se jim zabodovat až potom v tom 5. Mám to tady někde napsaný s Petrovicema. S Petrovicema tehdy vyhráli a konečně to z nich spadlo. Tak on připomíná ten těžší los.
Jsou jako momentálně na 7. místě, mají 22 bodů, ale drží se v tom středu té tabulky, není to žádné jako průser, co by se týkalo jako nějaké velké bodové ztráty, takže to se jim podařilo dotáhnout. Jejich cíl, co se týká nějaké jako herního projevu, tak je udržení koncentrace po celou tu dobu, aby zvládli i ty vyrovnané zápasy a minimálně jako nestráceli s těma týmama, který jsou pod nima, aby se nenamočili do bojů o záchranu. Já bych se Hornetům chtěl potom pověnovat ještě i co se týká nějakého článku u nás na sítích, ale o téhleté novince až někdy příště. Pánové, jak vy vidíte Hornety? Příjemný překvapení, Luke? Tak já jsem upřímně očekával, že to playoff udělají a myslím si, že to playoff udělají. Začátek byl takový všelijaký, to je jasný, ale teďka to mají takový, jako že střídají výhra, prohra. Ano. Ten tým je jako dlouho pospolu. Já si myslím, že u playoff budou mít jako bez problému, to je můj názor. A myslím si, že se jako posunou zlepšují do těch dalších sezon. Pro mě ten tým je takový hrozně specifický, že mně připadá, že jsou takový vlastně jakoby úplně solo tým na té Jižní Moravě, jo? Že ostatní týmy vlastně okolo, ať to je Troopers, Gulliveři, Bulldoci, Hetrici, tak furt mezi sebou a je tak nějak jako šolichají si, ať buď hráče, nebo na sebe jako tak kopou a mám pocit, že ty Horneti jsou taková jako velmi uzavřená skupina na tom v těch Bohunicích, na tom Tatranu tam, berou si ty kluky vlastně z té školy, z té horní. Jo, Pavel je tam vlastně taky x let jako trenér, má nějakou už jako dlouhodobou asi styl trénování, koncepci a vždycky jsou takový jako nepříjemný soupeři. Já si pamatuju, vždycky jsme proti ním hráli, tak jsou jako nepříjemní. Teďka jsme dokonce prohráli proti klukům za Bčko, když jsem byl vlastně, kdy pár kluků měli Ačku volno, jak tam byli, jak jsme se právě bavili o tom. Takže, ale já jim přeju, aby to playoff udělali a určitě drželi tu národku a hráli tam důstojnou roli, protože dlouhý roky se o to pokoušeli, vždycky jim to unikalo a trošku oslabili, protože vždycky ty nejlepší kluci, mám pocit, jim jako utečou, což je jako prostě tak, bohužel tak bývá. Jo, historicky prostě Kuba Matula, teďka vlastně ten Patrik Neteder, co tam byl na hostování, tak se vrátil do hat-tricku a hraje teďka důstojnou roli vlastně Superlize Mladé Klučina. Ale kluky tam taky znám a jsou vždycky nepříjemný takový soupeř. Měl hrát jako nepříjemný fotbal, mám pocit, a dostat se kolikrát pod tu kůži a ty zápasy s nimi, když jsme hrávali a i my tenkrát ještě s Alligátorem a ty playdown s nimi, tak to bylo vždycky jako nepříjemný. Ale já jim držím palce, myslím si, že to udržijou a uvidíme, co další roky. No. Asi to dobře okysličí ten tým a třeba budou pomýšlet na nějaký jako větší úspěch ještě dál. No. Jo, já myslím, že se určitě teďka chtějí jako stabilizovat v ty soutěži, což je asi logicky jako na nováčka. Co se týká těch změn, tak trošku jsme to nakousli v tom našem psaní s Pavlem. Oni to do toho, nebo zdůvodňuje to tím, že oni do toho nechcou příliš jako zasahovat do toho týmu, že se drží nějaké své koncepce toho, aby to jádro tam hlavně zůstalo pohromadě, mají tam nějaký tři tváře nový pro tu letošní sezonu Krištofa Koštuříka, který přišel z Hornického Očova a bodově se chytil, tam jako jde na něj chvála, podstatně chvála jde na všechny ty tři kluky od Pavla. Tedy jenom zmíním, je tam Pavel Rous, toho ocenil s tím v té ofenzivní části, jak je silný na míčku a daří se mu tam tvořit. A potom tam mají defenzivní oporu a doufám, že mu teď neskomolí jméno. Pokud ano, tak se omlouvám. Tom Zeisel, ze Isel se píše, tak nevím, jestli se čte úplně německý, ale tak sorry Tome, pokud jsem ti to teďka zkomolil, ale nejsem si úplně jistý. Paťo, jak ty nahlížíš na Hornety? Překvapili tě? No, tak mě určitě překvapili. Jako ano, dlouhou dobu se tam nemohli dostat, takže to taky svědčilo o nějaké jejich kvalitě. Dobře připravený tým, jak říkal Gregi, všichni jsou pospolu, takže vlastně je tam nějaká dobrá parta, vědí, co chtějí hrát, vědí, co chtějí trénovat, takže ano, ale úplně bych si na ně nevsadil, jako že budou jako usilovat, jako, nebo takhle, že budou po půlce sezóny na nějakém playoff umístění, jo? Takže tímto mě jako překvapili docela mile a určitě já souhlasím s Gregem, já o tom týmu teďka moc nic nevím, tak jako vím, že tam je Pavel Brickner, jo, vím, že tam je Žák, Adam Obertan, který dřív taky hrál za Alligátory, vím, že tam přestoupil Krištof Koštuřík, jo, takže
Takže určitě je dobře, že další tým vlastně teďka do toho vstupuje v národní lize. Blbě samozřejmě tak nějak pro aligátory, to je jako jasné, ale bohužel, no, tak jako byla hozená rukavice a takhle v rámci toho regionu nějak se ty týmy vyměnili, takže ale aligátoři nepatří úplně k Brnu, ale když pomyslně to vezmu, tak jako jo, zaslouží si to, teďka makají, víceméně, jak jste zmiňovali, no, tak jako když jdeš do vyšší soutěže a začneš první 3 zápasy s top 3, tak se ti to blbě, jo, hodnotí, ale s odstupem času teďka ví a je dobře, že to potom přečkali, potom prohráli 4. zápas, ale přečkali to, nesložili se psychicky, jo, a vlastně dneska ví, že hráli proti nejlepším týmům, teďka měli i vysokou výhru, takže myslím i Pair porazili docela vysoko 9-3, tak to si myslím, že jsou jako cenné vítězství, jako porazit Pair, který tu národku zná, byť teda byl v divizi předtím a zase se tam vrátil, tak určitě a myslím teďka porazili Jaroměř dokonce, tuším 10-3, jestli se nepletu, takže jako to jsou cenné vítězství a jako rozdílem jako velkého skóre, takže to není jako náhoda, jo, můžeme se bavit, že dobře odbráníš jako pár zápasů, vyhraješ o gól o 2, ale když tady nasypeš Pejru a Jaroměři, tak si myslím, že ten tým jako má co nabídnout a určitě florbal na úrovni národní ligy hrát umí, takže poklona a nečekal jsem to. No, tak to je krásný poklon a to je snad první poklona Patrika Procházky v dějinách podcastu Beci hrají, to je super. Ne, já jenom závěrečnou poznámku k Hornetům. Oni si jsou vědomí síly například toho Zlínu, který je jako dominantní v té letošní sezóně, ale u těch ostatních celků vědí, že se s nimi můžou měřit, že se můžou vzájemně obírat o body, což si myslím, že jako pro to jejich sebevědomí navzdory tomu těžkému úvodu je jedině dobře. Pánové, jsme na konci toho dnešního dílu. Ne, tak já k té pokloně, tak jako dobře, obecně i fanoušci, co se teďka dívají, nebo diváci. A faninky tak tvoje jako, hlavně, tyjo. No, to taky. Když jako, dobře, tady se bavíme Národní liga, jo, ten, kdo to sleduje nějak s odstupem, tak si řekneš, že to je jako jenom 3. nejvyšší. Ale my, co to známe jako nějak z nitra té soutěže, tak jako jenom jako 3. liga, ale jako fakt je to kvalitní soutěž a je to fakt jako těžké, jednou jdeš do Ostravy, pak jdeš Litomyšl, Zlín, dobře, tak se těšíš, že potom odehraješ 1-2 zápasy někde u Brna, Přerov, pak jedeš zase nějaký Náchod a je to šílenost, zatrvá to prostě tam 9-10 měsíců a musíš být furt koncentrovaný a bere ti to strašně moc času, energie, organizace, chystání věcí, tréninku, marotka, hráči a tak dále. Já vím, že na to není jeden člověk, ale prostě jsou to složité věci a teďka jako chytnout už jenom tu začátek té soutěže, pak přijdou prohry, nesložit se z toho, pak zase je další fáze sezóny, zase na to musíš reagovat a jako je to fakt jako složité a byť jako šli z divize, tak ten skok může být jako pro ně velký a zvládli to dobře, takže proto jsem tu poklonu dal a já si toho cením. Pánové, jsme na konci toho dnešního dílu, budeme se muset rozloučit, začínají nám za chvilku, jsou na řadě události, komentáře, takže musíme pak vystřídat televizní studia. Děkuju za to, že jste se zúčastnili opět jako komentátoři a děkuju za skvělé analýzy. Ty vaše postřehy, já si toho velmi, velmi cením, bylo to super. Díky za to, ještě jednou mějte se fajn, držíme všem palce, ať se ta sezóna vydaří aspoň dobře, když už nebude výborná, ať je pro všechny aspoň dobrá. Mějte se, je fajn. Díky, čau. Ahoj. Odběry, zvonečky. Odběry, ano, zvonečky, podpisy, všechno to sledujte. Čaute.